Ten výsledek pana Schulze dokazuje, že tady stále vládne ta atmosféra velké koalice nebo opoziční smlouvy. Bohužel. Na druhou stranu ta většina, kterou získal, není nijak přesvědčivá, což je důkazem toho, že pan Schulz není vnímán velkou částí Evropského parlamentu jako konsenzuální nebo reprezentativní politik, ale spíš jako konfrontační a agresivní politik. A já myslím, že takový člověk by neměl zastávat funkci předsedy Evropského parlamentu. Uvidíme, jak se mu povede v budoucnu, ale já mám o jeho kvalitách stále svoje pochyby. Výsledek, kterého dosáhla naše frakce s naším vlastním kandidátem, panem Dévou, je naproti tomu velmi uspokojivý. My jsme získali několikanásobně víc hlasů, než máme členů. To znamená, že jsme dokázali přesvědčit i poslance z jiných frakcí, aby hlasovali pro našeho kandidáta a skončili jsme vlastně na druhém místě za panem Schulzem podle počtu hlasů. To já považuji za velmi slušný výsledek.